Čus lidi, tady T-Bike. Přišel čas na tutoriál. Takže lidi, dneska si dáme tutoriál na to, jak udělat bunny hop. Takže jako první krok musíte se naučit tohle, co vám ukáže Jirka. Takže budete teď muset, jakoby... Teď to Jirka není vidět. Vlastně vyzkoušet takhle předním kolem. Nějak takhle prostě. A nejlepší je, když budete mít kolo, který má takhle ty pružiny nebo prostě tlumiče, jak se to říká. No, tlumiče. A aby vám to prostě pružilo pořádně. A pak jenom když uděláte tohle, tak vám prostě vyskočí to přední kolo. A to uděláte tak, že rukama, tak se takhle jakoby do toho opřete a pak takhle rychle vyzvednete. Takže jako... Já musím si to jet. Jo. Tak. Pak druhý krok vám zase ukáže Jirka. Takže jakoby vyskočíte tím předním kolem a přesunete váhu tím tělem jakoby dopředu. Nějak takhle děláte jakoby. Teď jakoby musí to vypadat takhle. Tam máte to. Vyskočíte takhle tím předním kolem a hned co jste takhle, musíte převážit tělo dopředu, tak aby tohle zadní kolo vám takhle udělalo. A když to uděláte, tak to bude vypadat nějak takhle. Já vám ukážu teď, jak to děláme my. Teď jdu já. A hlavně si trénujte to převážení, že jakoby budete dělat dlouho po sobě tohle prostě. Pak třeba když se vám to povede hodně, tak zkuste jakoby tím tělem se převážet dopředu. A takhle to cvičte dlouho po sobě a to bude asi všechno. Pak vám z toho vyjde krásný bunny hop a to je asi prozatím vše. Takže tohle to bylo naše první dlouhý video, takže doufám, že to je dobrý prostě. A když tak se omlouváme za špatnou kvalitu prostě slyšení, jestli nás špatně slyšíte. Ale to je jedno, dejte odběr, like a čus!